nuda jen, zda ty nám to moc nehrajem. La, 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 hele, ale víš co, já si to prostě nemyslím. Historie zase taková nuda není. Ne, jak to že ne? No tak já uznávám 1212, 1415, bitva na Bílý hoře, ale třeba Venušská kronika je zajímavýma historkama přímo nabitá. Fakt? A jsou tam třeba nějaký vraždy? No vraždy jsou tam taky, aby fakt, se věděla. Fakt jo? No, tak a nějaký to... zvilnosti taky. A taky jsou tam jiný historky. Někdy dojemný, někdy třeba hnusný, ale rozhodně zajímavý. Tak na to bychom se měli mrknout. Hm. No tak jo, tak jdem do toho. Historie nuda je, zda ty nám to nehraje, neklesejte na mysli, veru vám to vyčíslí. Krátce potom, co jsem se nastěhovala do ulice Podskalí, mi začalo být divný, proč z naší 63 je to do 66, kam chodím ke kamarádce skoro 3/4 kilometru. Odpověď je vcelku jednoduchá. Tady prostě nebylo místo. Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Oh, dream maker, you are. V roce 1910 koupil kronikář Fabián v ulici, které se tehdy říkalo v Topolech nebo v Lomu, dům číslo 109. V roce 1911 začal za svým domem z pískovcové skály lámat kámen. Chtěl si postavit třeba chlívek pro prase. No třeba zrovna takovej. V roce 1911 si lámání kamene vzal pod svá křídla jeho tchán Janda. Měl docela odčepicí a začal s ním podnikat, obchodovat. Prodal do roku 1933 spousty kamene. Z vylámaného kamene se poměrně intenzivně stavěla část vinoře, která se nazývá Nová vinoře, o které si povíme někdy příště. A vylámané skály uvolnily místo domům s vyšším číslem popisným, jako třeba tady. Také to ozřejmuje název ulice v Lomu. Ale proč v Topolech? Protože potok, který touhle ulicí protéká a jmenuje se Valcha, byl lemovaný stromořadím starých topolů. Ty velké topoly ohrožovaly majitele těch rodinných domů, které tady stály, a proto byly v roce 1958, aby pro ně nebyly hrozbou, všechny vykáceny. Skončilo lámání kamene a zmizely topoly a nakonec nám zůstal název Podskalí.